nevím, jestli to nejsou fízly, jo. Taky je to zatmavený, jo, to jsou fízly, vidíš tam ty majáčky. To jsou prasata. Jedeme! Kurva do prdele, to je tak. Pocit, když to tak hezky pod prdelíku. Co tady dělají? Šešci, tady je jednu smrka, vole. Ještě by se měla. Co otáčejí, vole. Co tady dělají? Počkej, on to tam narval. Si jo, jenže já nic nevidím, vole. Ty vole. Jak jsi to dostal? Doufám, že to bude na kameře. Viděl to tam, ty vole. Tomu průmysl platí takovou kocinu.